Ahoj! Ahoj! Vítáme vás u nás! Vítaj, babi, ahoj! Babi, ahoj! Ahoj, zdraví! Krásně jsme si zaspívali. Doufám, že si zaspíváme ještě raz. Zaspíváme. Zaspíváme po splnění povinností. Po splnění. Šup na průvodu, pojďme! Já už to mám za sebou. Ano, ať je nás tam víc. Nepro, babi, ahoj! Nedá se?